opepříme. Čuješ na mě? Hej, povídám. To čuješ na mě? Jo, ty. Tak bacha. Ty čuješ na mě. Chceš jí cáknout, co? Pojď sem a zopakuj to. Ne, ty pojď sem a zopakuj to. Co bych ti měl zopakovat? Jsem řekl pojď sem a zopakuj. Pojď sem a zopakuj. Ne, nepůjdu. Ho! Smidrč do piva. A co s tím jako uděláš? Co je? Což jo? Teď si svo to řekve. Pojď sem a zopakuj to. Ty mi můžeš. Aj zle. To jsem měl, vole. Tak dost, to už stačilo. Ty se to pleť. Jo, to není tvoje věc. Tak, a tu škodu zaplatíte. Na mě nemáš, strabe. Si myslíš, že jsi tvrdák? Ven. Ty zlomíš ruku, krávo. Au. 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 A už to nevracejte. Chuligáni hovačský.